Zdravím.
se těšíme na Ježíška. Co pak nám letos nadělí? Co pak asi dostanem od Ježíška? Stačí se trnem od knížka, všichni chcem však od Ježíška jen, aby byl šťastný a veselý. Bože, jak to letí, ještě včera bylo 30 ve stínu. Kdo včera chodil bos, dnes v mrazu krčí nos a ani za nic nedal by si zmrzlinu. Už se zase těšíme na Ježíška.